Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec sněmovny parlamentu České republiky za SPD, pan Radovan Vích. Pane poslanče, slyšíme se? Slyšíme se dobře. Hezký letní podvečer všem posluchačům Svobodného rádia. Já vám přeji hezký podvečer a půjdeme rovnou k tématu. V programu bylo uvedeno, že byste měl vystoupit jako SPD, stanovisko SPD k tomu, k té tragédii, která se stala v Afghánistánu, a později se k tomu ještě dostaneme v jiných souvislostech. Jenom na úvod bych chtěl poznamenat, pane poslanče, že za poslední 3 dny jsou útoky Talibánu v Afghánistánu velmi intenzivní, den co den umírají desítky lidí, například během dneška byly 3 útoky Talibánu a zemřelo na 70 lidí. Jednalo se především o vládní vojsko a vládní policii. Nedočetl jsem se, že by přišli o život žádní zahraniční vojáci z těch misích. Takže jenom jako úvod, a nás teď, mě stejně jako posluchače, by zajímalo stanovisko SPD vašimi ústy jako poslance, který je v bezpečnostním nebo braným výboru sněmovny, tak jestli byste nám ho mohl sdělit. Ano, já bych chtěl v první řadě opět se připojit ke všem těm kondolencím a vyjádřit upřímnou soustrast se smrtí těch vojáků. Oni padli při odpovědném plnění rozkazů a při plnění služebních povinností. Jsou to bez pochyby hrdinové a patří jim bez pochyby naše úcta. Chtěl bych však říct, že veřejnoprávní média nás zvala hned v ten den té události. Já jsem se k tomu vyjádřil i v přímém vstupu do České televize a chtěli nás potom vzít i do události komentářů. Já jsem toto odmítl, prostě my ctíme nějakou dobu piety, my nebudeme tančit na hrobech našich vojáků a nebudeme ti, kteří budou veřejnoprávní média nasazovat psí hlavy a dělat z nás hyeny. To bych chtěl objasnit. A to, že jsme proti zahraničním operacím, my jsme v tomto případě konzistentní. To není žádné politikaření. Neschválili jsme návrh působení sil a prostředků v zahraničních operacích na následující léta jako celek. Všechny ty důvody jsem uváděl opakovaně na jednání výboru pro obranu, já je tady později objasním, kde byla spousta novinářů. Měli možnost se zeptat a hodně věcí si v této věci objasnit. To jsou ale názory, které nejsou vhodné pro mainstreamový a veřejnoprávní média. Mě třeba udivuje názor KSČM, kteří hned po tragické smrti vojáků vydali prohlášení, že chtějí stáhnout všechny vojáky ze zahraničních operací, které nejsou na základě rezoluce Rady bezpečnosti OSN. Ale přitom to byli právě oni, kdo podpořili svými hlasy vznik této vlády, ANO a ČSSD, i s programovým prohlášením o zahraničních operacích. Tomu se říkalo oportunismus praxi. Kdo neví, co to je, tak to jsou prostě, že slova se rozcházejí se skutky, ale to jenom pro objasnění. Chci také říci, že o nás jako SPD nelze tvrdit, že jsme zcela proti zahraničním operacím. Máme však zásadní výhrady k počtu zahraničních operací jako celku i k stávající koncepci armády České republiky. Jsme přesvědčeni o tom, že zahraniční operace nemohou být prioritou ani hlavním úkolem armády České republiky, ale měly by být pouze doplňkem. Armáda má mít podle ústavy první řadě schopnosti obrany území vlastního státu a ty postupně ztratila. V současné době ve stavu, v jakém armáda je, potřebuje mít prostě vojáky doma. Dlouhodobě neprováděné akvizice za 90 miliard. Velká část hlavních druhů výzbroje a techniky je nepojízdná a mohl bych dlouze pokračovat. Mnohem více nás dnes znepokojuje dění na Balkáně. Teprve až bude armáda přezbrojená, doplněná, vycvičená, tak se můžeme bavit o tom, že bychom podpořili třeba i větší kontingent do takové oblasti, která je bezpečnostním zájmu České republiky, a to na základě rezoluce Rady bezpečnosti. My budeme velmi tvrdě postupovat v té správné době a v ten správný čas na poli sněmovny v otázkách změny koncepce naší armády, návrh rozpočtu ministerstva obrany a účasti našich vojáků zahraničních operací. Nám to připadá v současné době, že ministerstvo obrany se chová jako ministerstvo zahraničních operací, a to je pro nás nepřijatelné.
Nyní je tedy mandát schválen a pokud se ale nezmění současná strategie v Afghánistánu z hlediska politického řešení situace a ať už budou naši vojáci plnit své úkoly sebelépe, musíme být připraveni na to, že odtud budeme opět vozit rakve našich vojáků a to je pro nás v SPD nepřijatelné. Chtěl bych k tomu jenom doplnit, že kdokoliv v minulosti chtěl ovládnout Afghánistán, narazil na tvrdý odpor. Sovětů tam bylo 115 tisíc po dobu 9 let a v podstatě to měli za rohem. A Afghánistán se jim také ovládnout nepodařilo. Po 9 letech odešli a přiznali chybu. Dnes je to jedno z jejich stigmat, je spousta veteránů, mnoho sovětských vojáků tam zahynulo. Dnes zde 17 let působí vojska NATO. Já neznám teroristickou operaci, která by trvala 17 let. Prostě teroristická operace může trvat rok, dva, ale ne tak dlouho. Celá ta strategie přístupu k Afghánistánu ze strany západních mocností je špatná. Je potřeba si to přiznat a prostě to přehodnotit. Mně to připadá jako ten francouzský projekt toho letadla Concorde, kde od začátku bylo jasné, že je tak nákladný, že se nemůže uživit. Už půlce projektu se vědělo, že by se měli, i když za cenu obrovských ztrát, zastavit, ale prostě si řekli, že nemohou ztratit tvář a konstatovat, že je ten projekt prostě špatný. A že ho musí dotáhnout do konce, jak to stojí, co to stojí. Tohle je z mého pohledu podobná situace. Tato teroristická operace měla skončit po dvou, po třech letech a na základě toho je třeba změnit celkovou strategii přístupu k Afghánistánu. Operační plán se na půdě Severoatlantické aliance také mění jako každé dva roky a je evidentní, a že ta strategie přístupu k řešení k Afghánistánu je špatná a operační plán je třeba zásadním způsobem změnit. Jen se dovídáme, že Taliban posiluje a bezpečnostní situace se zhoršuje. No, víme, že základna v Bagramu, kde jsou naši vojáci, má bezpečí pouze na úrovni té základny a možná pár kilometrů okolo. 70% území Afghánistánu dnes ovládá Taliban, jenom stále slyšíme, že se bezpečnostní situace zhoršuje a roste výroba opia, nebo prostě produkce opia. Jo. Co se týká jednotlivých provincií, ty ovládají jednotliví kmenoví vůdci. Jo, a v tomto úhlu pohledu se domnívám, že Afghánistán by měl zůstat Afgáncům a neměli bychom jim nutit nějaké politické ani jiné pro ně cizí modely života. O tom už mluvil náš předseda Tomio Okamura. Myslíme si, že ať si Afgánci žijí ve své zemi tak, jak chtějí a za své peníze. No, ten terorismus nám dle mého názoru hrozí především díky migrační a multikulturní politice Evropské unie. Jsem o tom přesvědčen. Jo. Naše vojáky prostě teď potřebujeme doma. Nás této souvislosti mnohem více znepokojí vlajky Islámského státu, které se začínají objevovat na Balkáně. A samozřejmě dochází ke změně bezpečnostní situace v Evropě. Co se týče našeho členství v NATO, já bych ještě se k tomu trošku, už nebudu mluvit dlouze k tomuto bodu, ale co se týče našeho členství v NATO, tak jako ty názory, že musíme plnit naše závazky, tak copak ty závazky neplníme, my přispíváme do společného rozpočtu na to, máme zastoupení naši lidí v mezinárodních štábech a agenturách, vytváříme síly rychlého nasazení, provádíme standardizace, prohlubujeme interoperabilitu, výstupy zbrojové techniky, materiálu a našich lidí podle NATO, ale armáda taky potřebuje více finančních prostředků a to se prostě dlouhodobě neděje. Když někdo říká, že je prostě potřeba plnit ty závazky v NATO, tak je, jako bychom ty v těch vojáků v žádných misích neměli. Ale to přece není pravda, ale nesouhlasím s tím, aby se neustále jejich počty navyšovaly a jak se strategického hlediska se přistupuje k řešení problémů v Afghánistánu. A opakovaně říkám, že SPD chce optimalizaci počtu našich kontingentů zahraničních operací, je jich z našeho pohledu příliš mnoho a nesouhlasíme s tím, aby byly soustavně navyšované počty našich vojáků zahraničních operací na úkor koaličních partnerů, kteří z misi odchází a nebo zde redukují své počty. Já bych jenom chtěl, mám dvě otázky. Za prvé, co říkáte tomu, že už předešlý prezident Barack Obama před svým druhým volebním mandátem při kampani sliboval, že stáhne své vojska nebo svá vojska Spojených států z Afghánistánu, protože to je ztracená akce, tam, že se nedá vyhrát. Vzpomínal právě na Sovětský svaz, ale vzpomínal také na minulé století nebo před minulé století na Brity, kteří si tam taky vylámali zuby.
a nestalo se vůbec nic. Naopak, prezident Donald Trump tam navyšuje rozpočet, navyšuje tam své počty svých vojáků, stejně jako Česká republika. Co říkáte, pane poslanče, tomu, že z Prostějova tam teď nedávno odjelo dalších 164 našich vojáků elitní jednotky? No, já bych chtěl říct, že to přehodnocení té strategie Spojených států je důsledkem toho, že najednou se objevila informace, že je tam obrovská zásoba nerostných surovin. Aha. Prostě světu dochází nerostné suroviny, řekněme si to na rovinu. Jedná se o vesmírný výzkum, jedná se o věci, které souvisejí s odvodem tepla při řekněme, kosmickém programu. Víme také o tom, že Donald Trump oznámil záměr vybudování kosmických sil, takže já si myslím, že tady je nějaké vodítko nebo nějaký společný jmenovatel. Jenom k tomu bych chtěl říci, že armáda Spojených států od tam teď stáhla 4 tisíce vojáků, dneska jich je tam celkově 16 tisíc, ale bavíme se už o koaličních jednotkách, a požádalo ostatní státy, aby prostě své počty tam navýšili. Jo. Takže to je ten problém, který já vidím, proč my bychom měli místo někoho navyšovat počty našich vojáků v Afghánistánu. Navíc prostě ta mise je pro nás náročná po všech stránkách. Jo. Lidsky, zdrojově, materiálně, finančně a tak dále. A provádíme tam ochranu základny Bagramu. Jo. Já si myslím, že když už bychom někde měli být, tak bychom měli mít svůj prostor odpovědnosti, měli bych tam provádět prvky nebo následně podmínky pro nástup ekonomické diplomacie. Podívejme se, jak to bylo na Balkáně. Na Balkáně jsme měli velký prostor odpovědnosti, měli jsme tam celý prapor, ten prapor bylo vidět a prostě vznikaly tam podmínky pro ekonomickou diplomacii. Dneska tam naši podnikatelé podnikají, ale já jsem teď trošku odbočil. Chci říct ten rozdíl mezi Balkánem a rozdíl mezi Afghánistánem. Na Balkáně nás prostě dneska mají rádi. Jo. Je to prostě naše zájmová oblast, která bezprostředně souvisí s naší bezpečností, ale prostě Afghánistán podle mého názoru po 17 letech, když někdo řekne, že jsme v bodě nula a není vidět světlo na konci tunelu a je to, tak z mého pohledu je to prostě mise nekonečná a to je pro mě z mýho pohledu nebo z pohledu SPD prostě nepřijatelné. Navíc, když musíme uvažovat o tom, že já jsem někde četl, že při tom to navýšení těch počtu našich vojáků, to znamená, že to stojí ta mise přes 2 miliony korun denně. To by jak odpovídalo, já pokud si pamatuju dobře ty počty, tak nás to stojí 1,4 miliardy ročně a výhledově nás to bude stát 2,1 až 2,4 miliardy a my se domníváme, nebo jsme přesvědčeni o tom v SPD, že tyto prostředky jde věnovat mnohem lépe na rozvoj našich vlastních sil. Víte, on každý mluví o závazcích z NATO, ale podívejme se na Washingtonskou smlouvu článek 3 a v článku 3 je i to, že bychom měli rozvíjet naše vlastní schopnosti obrané, jo, nebo prostě armádní a to se prostě dlouhodobě neděje. Teď neprobíhají akvizice, armáda je nedoplněná a tak dále, takže prostě z mého pohledu by bylo na pořadu dne přehodnocení celkového počtu zahraničních operací a vůbec postavení změnu vidění západních mocností a přístupu k řešení v Afghánistánu a tady si myslím, že by zásadním způsobem měla přispět k tomu naše diplomacie a domnívám se, že opravdu to řešení v Afghánistánu není vojenské, ale mělo by být politické. Minule, když jsme se povídali tady ve Svobodném rádiu spolu, tak tady byl dotaz taky, zdali vy jste mohl vyjmenovat všechny mise, které naše armáda dneska podniká nebo jejich se zúčastňuje. Vy jste říkal, že na příští vysílání nebo na příští pořad ve Svobodném rádiu si připravíte tyto materiály. Měl jste na to čas nebo jste se k tomu nedostal? Mám to tady připravený, protože samozřejmě pozorná posluchačka vznesla tento dotaz. A já jsem na to nebyl připraven, přiznám se, protože ono to je, víte, dneska my jsme v tolika zahraničních operacích, že kdybychom se dneska zeptali pana ministra obrany přímém přednosu a ti vyjmenuje, tak je nevyjmenuje taky. Jo. Ano. Já bych chtěl říct, že se jedná celkově o 10 vojenských misí plus pozorovatele a budu se je snažit teda teďko tady vyjmenovat. Takže Afghánistán, Resolute Support, jsme v Kosovu, malou účastí v KFORu, jsme v Somálsku, kde je EU NAVFOR, jsme v Bosně a Hercegovině, kde je EUFOR a operace Altea. Pak máme EUNAVFOR Medical v Sofii, máme misi v Mali, máme misi v Iráku,
máme misi na Sinaji, MFO, máme malou misi v Izraeli, UNDOF, a do toho samozřejmě předsunutý síly v Lotyšsku a Litvě a další asi 4 pozorovatelské mise, takže dohromady my působíme, řekněme, v 10 takových větších misích plus 4 nebo 5 pozorovatelských misí, takže doufám, že posluchačka, jestli nás dneska poslouchá, tak je s mojí odpovědí spokojená. Doufám, že i ostatní posluchači. Jistě, určitě ano. A jenom bych měl ještě doplňující otázku, zdali víte, které tyto mise jsou pořádány na základě rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN a které tyto mise, pokud vůbec jsou, jsou jenom na základě rozhodnutí Spojených států a vedle velení NATO, to znamená bez rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN. Ano, takže veškeré ty mise, které takzvané modré přilby, jsou pod mandátem UN nebo OSN. A chtěl bych říct, že většina, nebo v podstatě téměř všechny tyto mise jsou na základě rezoluce Rady bezpečnosti. Výjimku tvoří předsunuté síly v Pobaltí. Ona to prostě rezoluce Rady bezpečnosti není. A prostě ať si každý udělá obrázek o tom, co tam vlastně děláme a na základě čeho, protože prostě z mého úhlu pohledu prostě zkoušíme trpělivost prezidenta Putina a z mého pohledu prostě ta jeho trpělivost je až jako obdivuhodná. Jo. Já se domnívám, že je to neopodstatněné, že bychom měli mít vojáky doma, pokud je někde máme v nějaké operaci, tak je to na základě rezoluce Rady bezpečnosti. Chtěl bych k tomu ještě dodat, že když se jednalo o operaci v Libii, tak když byla operace na základě toho pomoct těm, řekněme, obyvatelům v té Libii, tak to bylo na základě Rady bezpečnosti, ale potom vznikla druhá operace a ta byla na svržení Muammara Kadáfího a likvidaci Muammara Kadáfího a ta už byla bez rezoluce Rady bezpečnosti. Aha. Takže to je ten základní rozdíl, ale samozřejmě my tím pádem jsme se stali součástí toho seznamu těch nepřátelských zemí, proti kterým také Taliban bojuje, nebo i Islámský stát a další, protože my jsme prostě tímto rozhodnutím pana Baracka Obamy a jeho administrativy se v podstatě stali součástí tohoto boje. Víme tady, že do Evropy utíká velké množství Afghánistánců nebo Afgánců a to je potenciální nebezpečí, možná i msta, protože oni nás tam berou jako okupanty. Jak se na to díváte vy jako vojenský expert, který sloužil i ve strukturách NATO, k tomu se dostanu později, ale jak se díváte na to potenciální nebezpečí těch Afgánců, kteří, jak prohlásil tehdy nějaký ten mluvčí Talibánu, všichni, kdo tam okupují, všechny státy, jejich vojáci okupují Afghánistán, se stanou cíly odvetných opatření. A to neumím jinak, válku nám nevypovědí, no tak by samozřejmě asi se jednalo o teroristické činy. Jak to vidíte vy, pane poslanče? No, já myslím, že všichni posluchači asi vnímají to, že se bezpečnostní situace v Evropě a ve světě jako nezmírňuje. Jo. Tak jako sledujeme hromadné sdělovací prostředky, chtěl bych jenom říct, že jenom v Německu je 1,5 milionu ilegálních imigrantů a když se bavíme o tom, jak o těch počtech, o kterých jste teď mluvil, tak je tam minimálně 10 tisíc džihadistů. Jo. To znamená, a jsme v Evropské unii, že jo, to má volný pohyb osob. To znamená, samozřejmě to bezprostřední riziko nám hrozí. Já vím, že jsou tady jakési argumenty, že jsme 6. nejbezpečnější zemí, ale už to není pravda, už jsme 7. nejbezpečnější zemí a prostě musíme se připravit na to, že ty teroristické útoky budou čím dál častější a čím dál tím více budou přibližovat naší zemi a nikdy není vyloučeno to, že nemůže být i u nás. Teď podívejme se na to, co se děje ve Francii, podívejme se na to, co se děje v Německu, podívejme se na to, co se děje ve Švédsku, podívejme se na to, co se děje ve Velké Británii. Ne. Takže samozřejmě prostě to riziko, to bezpečnostní riziko pro nás je čím dál tím vyšší. Chtěl bych říct, že je potřeba zásadním způsobem přehodnotit dokumenty na úrovni vlády a sice bavíme se o bezpečnostní strategii České republiky, obranné strategii, z toho by měly vyplývat i úkoly pro armádu a samozřejmě i ta naše kritizovaná koncepce výstavby armády České republiky. Takže ten základní princip je v tom, že, nebo základní problém je v tom, že samozřejmě ta bezpečnostní situace se zhoršuje
A v podstatě řekněme si na rovinu, že Evropa je ve válce. Jo. I když to prostě spousta lidí a spousta politiků si to nechce přiznat, ale podle mého názoru prostě je to tak. Jak se vlastně, já se zeptám takhle, vy jste byl na nějakých misích zahraničních jako voják, když jste ještě sloužil, a jak se tam žije těm našim vojákům? No, tak já jsem strávil v armádě 30 let a moje první působení na zahraniční operaci bylo v roce 1997, kdy jsem vykonával funkci vedoucího sekce součinnosti kontingentu armády České republiky s velitelstvím Espor 2 v Sarajevu. A to byla prostě obrovská zkušenost. Samozřejmě bylo to v té době toho takzvaného sarajevského atentátu bývalého pana prezidenta Klause, kdy jsem mu tenkrát zabezpečoval prostě mimořádný odlet ze Sarajeva domů, ale to je prostě ta známá nešťastná věc. Pro mě to byla obrovská zkušenost, jo, ale časem jsem vykonával v armádě řadu funkcí na mezinárodních štábech NATO, potom jsem působil na ministerstvu obrany a generálním štábu armády České republiky a podílel jsem se na řízení našich kontingentů v zahraničí, ale samozřejmě i na operací na území našeho státu. Jo. To prostředí Afghánistánu pro mě není neznámé, několikrát jsem tam byl v rámci svého bývalého služebního zařazení a plnil jsem tam různé úkoly, tak měl jsem hodnost plukovníka, takže spíš to byly takové ty, řekněme, kontrolní funkce. Nechtěl bych to nějak zabíhat do nějakých větších podrobností, ale myslím si, že vím o tom hodně a z toho důvodu prostě ty názory, které tady dneska říkám, nebo které říkám dlouhodobě a je hodně píšu, tak jsou prostě důvodem nějakých celoživotních zkušeností v armádě a vidím prostě, že ty problémy jsou někde jinde, nikoli ne ve našich vojácích. Jo. Prostě na tom taktickém stupni my ty vojáky máme špičkově vycvičený, opravdu tam jako není moc co zlepšovat, ale pokud ta strategie je špatná, tak prostě ta věc se nezmění a podle mýho názoru prostě opravdu je potřeba změnit zásadním způsobem, přehodnotit přístup západních mocností k Afghánistánu a začít nějakým způsobem uvažovat jinak o postupném ukončení ty mise a nebo prostě přehodnocení celkové té strategie. Podle mě je to na úrovni politické, nikoli na úrovni vojenské. Vy jste tady hovořil už o tom, pane plukovníku, že jsme ve válce, Evropa žije ve válce. Ano, on už to prohlásil pan prezident Miloš Zeman. A já si teď jenom vzpomínám, že když bavorská strana začala provádět kontroly na hranicích, protože tvrdí, že přes naše území tam prochází ohromné množství běženců, tak pan premiér Andrej Babiš na otázku, zdali uvažuje o reciprocitě, to znamená o uzavření hranic a v rámci možností samozřejmě a o podobné činnosti ze strany z Německa, protože také z Německa k nám přecházejí migranti, tak Andrej Babiš prohlásil, premiér naší vlády, že s tím nepočítá, protože by to bylo pro nás ekonomicky nevýhodné. Jak se na to díváte vy jako odborník? Je to ve dvou rovinách. Já bych chtěl říct, že Horst Seehofer potřebuje přijmout před blížícíma se říjnovýma volbama ve spolkový zemi Bavorsko zásadní opatření, jinak mu hrozí nejhorší výsledek poválečné historii. Samozřejmě je tam nárůst AFD, že jo, Alternativy for Deutschland. Ano. A prostě on potřebuje toto základní opatření k tomu, aby ten debakl nebyl až zas takový. Pokud by totiž utrpěl debakl a neprosadil tyto věci, tak s největší pravděpodobností by skončil ve funkci ministra vnitra. Zřejmě by se rozpadla vládní koalice CDU, CSU a socialistů německých a samozřejmě by to byl zřejmě i konec kancléřky Merkelové. Takže to je potřeba vidět z jednoho úhlu pohledu. U nás je ta situace jiná. Pan Andrej Babiš přebírá naši retoriku, kterou my říkáme od začátku, tu konzistentní, a samozřejmě prostě nechce přijít o přízeň svých voličů. Takže to je celý. Také by se, jako řekněme si na rovinu, já vím, že jednala Bezpečnostní rada státu, co udělat v případě, že by se ta hranice s Bavorskem uzavřela. Já to bylo v utajeném režimu, neznám výsledky tohoto jednání Bezpečnostní rady státu, ale je úplně jasné,
že jestliže v roce 2004 při našem vstupu do Schengenu se propustilo 4,5 tisíce policistů, kteří prováděli střežení naší státní hranici, tak prostě dneska ty policisté nejsou a vojáci při tom svým veškerým angažmá, při tom, jak jsou naplnění, nenaplnění, doplnění, nedoplnění při účasti v zahraničních operacích, kdy někdo je nasazen, někdo si připravuje, někdo si takzvaně líže rány, já se omlouvám za ten výraz, nic lepšího mě teďko nenapadlo, tak prostě my to nemáme v podstatě ani kým udělat. Jo. A pokud by se to muselo udělat, tak samozřejmě za obrovského úsilí, zřejmě s posílením, ne zřejmě, ale určitě s posílením armády České republiky, a to je v podstatě možný jenom na nějakou krátkou dobu, ale určitě ne dlouhodobě. Jenom k těm číslům, ještě vy jste říkal, že velké množství přichází, já ta čísla mám, protože se o to samozřejmě zajímám. Do května to bylo prokazatelně 1905 lidí, kteří přešli přes naše území do Bavorska jako ilegální imigranti. No, v současné době ke konci června to bylo 2028 lidí, takže ta čísla nejsou o tom, že u nás je 12, 13 lidí nebo čekáme na 13. Prostě naše země je průchodák, je potřeba si to přiznat a myslím si, že prostě ta situace dlouhodobě je neudržitelná. Kdo toho přijde samozřejmě Dublin 4, všichni tvrdí, že tomu tak nebude, ale bude to trvalý přerozdělovací mechanismus. Teď se jedná o, že kancelářka Merkelová jedná se Španělskem, jednala s Itálií o tom, aby přebírali velice rychle azylanty. Nicméně nebavíme se o tom, co s těma 1,5 milionů jenom v Německu a prostě to navracení těch neúspěšných žadatelů o azyl prostě neprobíhá, jsou frustrovaní a samozřejmě ze zklamání z celkového toho života, který tam je a nenaplnění tu, že prostě potom oni se radikalizují a má to vliv i potom na bezpečnost naší zemi. SPD, to už tady říkal váš předseda hnutí Tomio Okamura, vy jste to říkal už v minulém pořadu, tak prosazuje opět zavedení všeobecné branné povinnosti, samozřejmě bez dvouletou prezenční službou, ale v jiné formě. A teď se k tomu, a znova, to je vaše myšlenka, první jste s tím přišli vy, pokud se pamatuji, pokud by to tak nebylo, tak se omlouvám, ale já jsem to zaregistroval poprvé od hnutí SPD. A teď s tím přišel i nový pan ministr obrany Metnar, že by se přimlouval za opětovné zavedení všeobecné branné povinnosti. Vysvětlete, prosím, pane poslanče, jako odborník, jak si to SPD představuje, nebo jaký takový ten fárplán toho znovu zavedení všeobecné branné povinnosti. Já si myslím, že pan ministr Metnar, pokud zvažuje o znovu zavedení základní vojenské služby, tak vychází z programového prohlášení vlády, kde pokud se nepletu, tak mají v programovém prohlášení v rámci obranné politiky provést revizi mobilizačního systému a posílit schopnost mobilizace rozvinutí armády do podoby obrany schopné a bojeschopné armády, včetně budování příslušných záloh a zásob. Já bych chtěl říct, že zrušení základní vojenské služby v roce 2004 bylo chybou. Dnes to spousta vojenských odborníků přiznává, bavíme se o tom, že pro obranu území našeho státu je potřeba 100 tisíce lidí. Bavíme se o řádově 400-500 tisíc vojáků. Nelze provádět prostě nějakou kruhovou obranu s těmi vojáky, které máme. Bavíme se o tom, že opravdu těch 7 tisíc asi je kombatantů, ale už ten zbytek je prostě pro jejich podporu a pro jejich zabezpečení. Dneska má naše armáda schopnosti obrany jednoho kraje po dobu několika týdnů, to je prostě zcela směšné. My v podstatě ten náš fireplan je v tom smyslu, že my bychom prosazovali znovu nebo jakési zavedení 8-týdenního základního vojenského výcviku na základě dobrovolnosti všech mužů a žen. Ale chtěl bych říct jako aktivního, jo, aby mě posluchači rozuměli, aktivního to je něco takového, jako máme zálohy a máme aktivní zálohy. Jo. Každý asi chápe ten rozdíl. Jo. U těch aktivních záloh je podpora ze strany státu, ze strany armády. Je potřeba počítat i s tím, že pokud by tito lidé chodili na základní vojenské výcvik, tak se za ně musí platit odvody od zaměstnavatelů, to znamená zdravotní, sociální a další věci a musí být nějaká podpora ze strany státu. Ta naše představa je taková, že pokud by k tomu mělo dojít, tak od roku 2004 ty náctiletí
nejsou odváděni. Jo. Dneska se bavíme řádově o 500-600 tisících lidech, kteří nebyli odvedeni. A když se bavíme o tom, že dneska armáda oslovuje 25 tisíc žadatelů o službu v armádě a tím sítem nakonec propadne horko těžko 2000 lidí, protože skončí na tělocviku, skončí na psychotestech, skončí na ostatních věcech a k tomu ještě 800 lidí, to je přirozený úbytek, z armády ročně odchází, tak ta armáda nebude doplněna nikdy. A když jsme se bavili o tom, že bychom tu armádu chtěli mít větší, to znamená někde na nějakých 35 tisíc, tak nám bylo řečeno při jednání, protože já jsem byl taky součástí expertní komise, kdy jsme vyjednávali na úřadu vlády o podmínkách případného našeho vstupu do koalice, to bylo ještě v té době, kdy se zvažovalo, že by tam byla podpora SPD, tak nám bylo řečeno, že prostě ty lidé nejsou. Jo. Prostě nejsou. Bavíme se o stejném bazénu, kde dneska bojuje policie, bojuje armáda, bojují záchranáři, bojují hasiči a tak dále, bojují policisté. A prostě ty lidé nejsou. My prostě nemáme dostatek vhodných lidských zdrojů. Takže my bychom měli představu takovou, že bychom považovali za zásadní, za prvé změnu branného zákona, kde dneska podle branného zákona se provádějí odvody pouze za stavu ohrožení státu a za válečného stavu. Jo. Teď si dokážete zcela jistě představit, co by to znamenalo, jaký nápor by to byl, prostě ty krajská vojenská velitelství, ani ty nemocnice by to prostě nezvládaly. A ty odvody to není jako kdysi, dneska opravdu to je náročné vyšetření, k tomu jsou psychotesty a tak dále. Takže my máme představu takovou, že by se postupně na všech úrovních změna branného zákona, potom nějaká podpora ze strany státu a začaly by se provádět odvody těch odvedenců a potom ty odvedenci by procházeli takzvaným aktivním osmitýdenním základním vojenským výcvikem, kde bychom s nimi probrali ty základní věci a potom po těch 8 týdnech by se vrátili domů a potom by do 40 let svého fyzického věku jenom prostě chodili jednou za řekněme 4-5 let na nějaký zdokonalovací cvičení. A pokud by tohle bylo prováděné, tak samozřejmě k tomu armáda ale musí mít vytvořené schopnosti, aby ty lidi byla schopna cvičit. Jenom pro naše posluchače, 8 krajů, v 8 krajích naší republiky dneska nejsou vojáci. Jo. To je prostě tak, tam jsme to dotáhli. Když se podíváme na mapu České republiky, tak v podstatě od Vltavy doleva nejsou bývalé tradiční posádky, to znamená, ta armáda v první řadě musí vytvořit, řekněme, nějaký výcvikový střediska, kde by ty lidi v těch turnusech procházeli, musí mít k tomu nějakou techniku, musí k tomu být legislativa. Takže to je náš návrh, jakým způsobem, takže já se domnívám, že základní vojenská služba prostě není na pořadu dne, byla to chyba, ale dneska prostě ty zbraňové systémy jsou natolik složitý, že prostě ty vojáci se to nenaučí za půl roku, ale my potřebujeme, aby ty vojáci, ty branci, ty odvedenci, ty 11-letý, měli ty základní dovednosti toho vojáka, který aspoň ví, co to je pravobok, levobok, že je nějaký tvar, že je nějaký útvar, že je nějaký úkol, že je nějaký družstvo, že takhle se střílí ve dne, takhle se střílí v noci, takhle se hází granátem a tyto schopnosti, aby oni měli. Já se zeptám ještě na otázku, která zajímá i mě. Uvažuje SPD o návrhu na změně současného mobilizačního zákonu, který předložil ministr Stropnický, protože tam jsem se dočetl, že se počítá s tím, že v případě potřeby při mobilizaci by museli jít všichni muži i ženy do 60 let věku. A mě to totiž jako neštimuje. Kam by měli jít? Kam by měli nastoupit? Co by tam dělali tyhleti lidé? Já se domnívám, že to je úplně, prostě to nedává smysl. Za prvé mobilizace, pokud si vzpomínáte třeba v roce 1938, tak byla jenom do určitých ročníků, dáme do 40 let, a když už by a ta druhá mobilizace, myslím, potom šla výš ještě do 45 nebo podobně, jako já si nedokážu představit za prvé. Ti 60-letí, kam by šli, jako řekněme si na rovinu, posluchači, kteří byli na základní vojenské službě nebo jsou to bývalí vojáci z povolání, tak si jistě vzpomínají. Možná si vzpomenou, kde mají vojenskou knížku, možná si vzpomenou na to, že mají vzadu vlepený povolávací rozkaz. Řekněme si na rovinu, kde dneska jsme. Mají se dostavit na místo, které už dávno neexistuje, pracují ve firmě, která byla dávno zrušená, jsou školení na číslo vojenské odbornosti, které již dávno neexistuje, radiotelegrafista mě teď napadá. Prostě z mého úhlu pohledu to je nějaký výrok, který není vůbec opřený o reálný fakta. Bavíme se taky o tom, že oni nemají v podstatě kam nastoupit, protože ty útvary, ten
stav těch mobilizačních záloh je dneska katastrofální. A to se nebavíme o odvodech techniky do národního hospodářství, kdy ty firmy měly odvádět techniku. A teď nechci zabíhat do podrobností, kdo to je vázaný a nevázaný řidič a takové ty detaily a kam se potom ty vojáci zařazovali a čím bývali vyzbrojování a vystrojení. Já si myslím, že stav těchto zásob je dneska katastrofální, možná není vůbec žádný a proto se domnívám, že to vůbec nemá jako racionální smysl se na toto téma nějakým způsobem bavit a nějak dál se ho rozvíjet. Mě by zajímalo ještě jedna věc, jestli nemáte povědomí. Já jsem se někdy dočetl o tom, že Česká republika v podstatě veškeré zbraně, myslím ruční zbraně, to jsou ty útočné pušky, dneska se tomu říká, my se tomu říkali samopaly, tak že už tady ani nemáme proto, kdybychom nějaké ty zálohy chtěli povolat do zbraně, protože už jsme je prodali různé firmy, které prodávají zbraně, tak ty je odkoupili od armády a prodali je draho někam různě po světě. Máte ve sněmovně, ve vašem výboru vůbec povědomí o tom, kolik vlastně vojenských zbraní je v současné době v republice k dispozici, kdybychom se museli někomu bránit? Jestli máme vůbec čím? Já se domnívám, že dostatek těchto zbraní pro zálohy není. Ve sněmovně a výboru pro obranu, který je veřejně přístupný, jsme tuto problematiku neprojednávali. Vím, že tato koncepce mobilizace, já jsem na to znesl dotaz, bude nějakém uzavřeném módu někde v měsíci říjnu nebo listopadu, kde se budu pana ministra ptát, protože my jsme panu ministrovi dali těch 100 dní na to hájení. Jo. Takže zase je potřeba k tomu taky přistupovat nějakým způsobem tak, aby byl schopen se připravit na ty naše interpelace, nebo aby se byl schopen seznámit s rezortem. Ale já se domnívám, že oni dneska nejsou ty zbraně ani na útvarech, jo. Protože já jenom vím, že to, co byly ty na útvarech, ty sklady zbraní na jednotlivých rotách, jo, tak to už samozřejmě dávno není. Jo. Všechno je to odvezeno do jednoho centrálního skladu, samozřejmě těch skladů je po republice víc, já tady teď nebudu říkat, kde ty sklady jsou, protože stejně to všechno nevím. Ale podstata je ta, že dneska, když se jede na střelby, tak u dozorčího útvaru si vojáci vyfasují, já nevím, 30 samopalů, jedou na střelby, vyčistí je, vrátí je zpátky a druhý den si je převezme další jednotka a odjíždí na výcvik střeleb. Takže já si myslím, že těch zbraní není dostatek. Já bych chtěl jenom říct to, že je potřeba taky vycházet obecně z nějakých počtů, které jsou, to znamená ta armáda, která je na určitých počtech, tak má také určité schopnosti se rozvinout. Jo. A ty schopnosti se rozvinout, a teď aby mě nikdo nechytal za slovo, jsou řekněme dvakrát až třikrát takové. Takže si dokážeme představit, že když máme dneska 20-tisícovou armádu, jakou bychom měli armádu, kdyby se rozvinula. A teď si to vemte, to, co jsme tady říkali před půl hodinou, že na obranu tohoto státu je potřeba 400-500 tisíc lidí. Jo. Takže stejně, myslím si, že jsem vám odpověděl. To znamená, že tady není ani to, nejsou tady zbraně na to, kdyby náhodou se hlásili dobrovolníci, kteří ještě pamatují vojenský výcvik a chtěli by tuto zem bránit, tak ani nemají čím. Myslím si, že nemají čím a všichni spoléháme na to, že tady máme 300 tisíc držitelů zbraní, teď víte, na co asi narážím. Ano, narážím, ano. Narážím na tu legislativu, která má zmírnit negativní důsledky evropské směrnice o zákazu držení některých druhů zbraní, takže asi bychom spoléhali do značné míry i na tyto myslivce a nimrody a zájmové střelce a podobně. Takže no skutečně je to, ta situace není dobrá. Já si myslím, že tady ta naše veřejnost je mylně nebo uváděna v takový omyl, jako že nás budou bránit jednotky NATO. Jo. Ale oni by nás měli. Ale v první řadě bychom měli ty schopnosti si vytvářet my sami. Já jsem už on tady krátce zmínil. A když se dneska podíváme na to, že Turecko teda je součástí NATO, ale kupuje zbraňové systémy S-400 od Rusů, tak se ptám, jestli to NATO ještě vlastně vůbec existuje. Jo. Takže podle mě na to musí být se skřípěním zubů. Já vím, že jsem teď trošku odbočil, ale my bychom v první řadě ty schopnosti opravdu si měli tvořit sami. My nemáme schopnosti teritoriální obrany, my nemáme schopnosti obrany našeho území a z toho důvodu jsme i jako SPD kritici celé koncepce výstavby armády České republiky.
To říkáte teda plnou pravdu teďka a mě by zajímala ještě jedna věc, prosím vás. Co říkáte, pane poslanče, tomu, pane plukovníku, protože to je velice důležité, vaše odbornost, že Evropská komise, především z řad Německa, velice horuje o vzniku takzvané evropské armády, a která by jednou měla, aspoň jsem to tak z toho vydedukoval, vyměnit struktury NATO. Protože jestliže tady máme v Evropské unii veškeré státy výjima Rakouska a některých severských států členy NATO, tak na co budovat evropskou armádu jako duální systém? Tak já si myslím, že jestli to není snaha Evropské komise nebo Evropské unie jako celku vyšachovat z evropských vojenských struktur tu suverénní a vůdčí sílu Spojených států, protože v NATO je vůdčí sílou, samozřejmě jsou Spojené státy. No, já se tady musím jednoznačně ohradit, prostě systém výstavby společné evropské armády my v SPD od začátku odmítáme. Evropská unie žádné schopnosti nemá. Na rozdíl od NATO, já teď za chvíli řeknu, jaké schopnosti má NATO a jaké schopnosti by musela dosáhnout Evropská unie. Ty schopnosti, která má Evropská unie, jsou schopnosti jednotlivých států. Ale to zásadní, co vlastní NATO a to zásadní, co nevlastní Evropská unie, je takzvané C4 ISTAR. Já někdo, kdo je voják z povolání nebo někde ve strukturách, tak ví, o čem mluvím, ale já se to budu snažit říct. Objasnit, co ta zkrátka znamená. To znamená Command, Control, Communication, Intelligence, Targeting. Takže nemá prostředky velení, řízení, komunikace, nemá zpravodajské prostředky, nemá velitelství, nemá velitelskou strukturu, nemá prostředky strategické přepravy, nemá ani standardizaci, podle jaké by měla v tom případě být utvářená. Bavme se o tom, že dneska ještě stále Evropská unie má 28 států, 29, s tím, že paradoxně Velká Británie z ní odchází a v Evropské unii se mluví 24 jazyky. Takže jaký bude oficiální jazyk, by byl oficiální jazyk armády Evropské unie? Němčina, francouzština, nevím. Jo? Takže to jenom jako se nad tím zamýšlím. Prostě je to neskutečný, to by musely být obrovské investice. Teď si veme, že ještě na to vlastní třeba letouny AWACS, bez kterých dneska nejde žádná v podstatě letecká operace. A toto nic z toho Evropská unie nemá. Jo? To znamená, proto my jsme už od začátku jednoznačně odmítli výstavbu samostatné evropské armády. My souhlasíme s tím, že samozřejmě máme výhrady k Evropské unii, zejména k imigrační politice, ale na druhou stranu někdo z vás možná někde zaregistroval program PESCO, což je taková permanentní spolupráce na úrovni států Evropské unie, kde je 19 projektů, ty projekty je potřeba naplnit, ty projekty je potřeba financovat. Bavíme se o tom, o projektech společné, třeba společných akvizic, bavíme se o tom, že bude společná věda a výzkum, bavíme se o tom, že ty státy by od sebe navzájem mohly kupovat jednotlivé druhy výzbroje, aby jsme je nekupovali ze zámoří a mohli bych pokračovat. Takže suma sumárum, společná evropská armáda je pro SPD naprosto nepřijatelná, je to utopistický projekt. Ještě, teď jste mě nahrál na otázku. Donald Trump prohlásil před časem, že by členské státy NATO měly dávat na nákup zbrojních systémů 2% HDP, teď už to zvedl na 4% HDP, ale samozřejmě je to kvůli tomu, že počítá automaticky s tím, že členské státy NATO by museli tyto zbraňové systémy nakupovat právě od Američanů. Proti tomu se postaví... To je jediný důvod, že jo, tam prostě nic jiného v tom není. Chtěl bych jenom říct, že my máme problémy i s těmi 2% HDP na obranu a hned vám řeknu proč. Ta armáda nedostává tolik, kolik by měla dostávat od roku 2004. Je to důsledek vlády Špidlovy, ČSSD, první a druhé vlády Mirka Topolánka, vlády Petra Nečase a tak dále. Prostě ty vlády měly jiné priority. A ta armáda od té doby dostává soustavně a koliduje to, osciluje to někde okolo 1%, loni to bylo 1,04, letos to možná s boží pomocí bude 1,15.
Když si vezmete, že nárůst rozpočtu pro obranu je každoročně v řádově o 10%, to znamená opět o 6 miliard, a potom v závěru roku se dozvíme, že armáda neutratila 4,4 miliardy a víc, takže prostě ta armáda to není schopna vlastně utratit. Takže my jsme přesvědčeni v SPD o tom, že armáda potřebuje zásadním způsobem dostávat navýšené finanční prostředky, ale také takové finanční prostředky, které je schopna pojmout. To znamená, aby ty akviziční procesy, které probíhají, byly v souladu s výší rozpočtu, které je určené pro armádu. Armáda k tomu musí mít vytvořené jednotky, armáda k tomu musí mít připravený lidi, armáda k tomu potřebuje mít připravenou logistiku, prostředky, technické diagnostiky, servisní organizace a tak dále a tak dále. Takže asi jsem vám odpověděl na to, že samozřejmě, že Donald Trump by si přál, aby jsme měli 2 nebo 4% a potom, aby jsme od nich kupovali vrtulníky Venom a kupovali jsme od nich další věci. Jenom bych chtěl k tomu ještě doplnit, že je to takový jak to říct, je to takový osnatý drát. Jo. My bychom třeba od nich ty víceúčelové vrtulníky koupili, ale na druhou stranu jste závislí na dodávce náhradních dílů a hlavně ty vrtulníky potom nemůžete prodat jinam, protože je v tom avionika, která podléhá licenci Boeingu a prostě oni rozhodují o tom, kam potom ty vrtulníky můžete prodat dál, takže v podstatě je to velice omezující. My zastáváme názor, že v první řadě je potřeba nakupovat to, o co si vojáci řeknou, to, co vojáci potřebují. Hledat potom ty dodavatele na úrovni nejlépe České republiky. Pokud to nejde v rámci České republiky, tak se dívejme na státy Vyšegrádské čtyřky. Pokud se nemůžeme dívat na státy Vyšegrádské čtyřky, tak se dívejme na okolní státy, které co mají a jak mají. A hlavní slovo by v tom měli mít vojáci jako odborníci. To je náš názor na akviziční proces a na rozpočet armády jako takový. Když se zmínil, pane poslanče, akvizice, tak bývalá ministryně obrany paní Šlechtová tak byla zhrozená z toho, jakým způsobem vůbec akviziční program ministerstva vnitra armády České republiky probíhá, že to je plné korupce, že to je plné nejasností, nepřesností, takže se nelze divit, že se o jeden nákup, jakékoliv komodity, jedná třeba 2, 3, 4 roky. Jak to zlepšit? Protože já nepředpokládám, že za pana ministra Metnara by se to pámnutím kouzelného proutku změnilo. My jsme měli jako výbor pro obranu jeden pracovní oběd s panem ministrem Metnarem, kde samozřejmě to bylo krátce po nástupu do funkce, takže on se seznamoval, já jsem mu svoje návrhy řekl. Budeme mít další jednání výboru pro obranu. Ten náš názor je takovej, že je potřeba zásadně... Ten zákon ta výběrová řízení a ten zákon, který to definuje, není zcela špatný, ale tady je zásadní problém v tom, že to prostě trvá příliš dlouho a všichni to odkládali. Já dám jeden jediný příklad. Myslím, že v roce 2015 skončila v podstatě životnost bojových vozidel pěchoty pásových, jo. A my se bavíme v roce 2018, že je potřeba vypsat nové výběrové řízení. To mělo být někde v roce 2012 a už se to mělo dávno celý v podstatě nějakým způsobem zdokumentovat a ten proces prostě měl běžet. Dneska je situace taková, že zrušil se Národní úřad pro vyzbrojování. Úředníci, kteří jsou na ministerstvu, kteří tam ještě zbyli, tak se bojí cokoliv podepsat. Navíc výběrové řízení se provádí stejný objem materiálu, jako když nakupujete helmu, jako když nakupujete tank. A teď si vemte to, že třeba v roce 2015 jste vyhrál, se rozhodnete vyměnit svou Škodu Superb za nový typ a dostanete první v roce 2021 a tu poslední v roce 2024. Do té doby už vyběhne další typ nebo minimálně jeden nebo dva facelifty. Já myslím, že mi posluchači rozumí. Toto je potřeba prostě zásadním způsobem změnit. Pak je tam taky ta možnost prostě bez těch prostředníků, aby to nakupovala vláda. To je také jedna z možností. Ale hlavně by měl být nějakým způsobem zkrácen ten akviziční proces. Oni tam ty úředníci se bojí, jo, protože prostě probíhá nějaké výběrové řízení, jeden to vyhraje, ten druhý se odvolá,
úřadu na ochranu hospodářské soutěže, do toho tam přiběhne NCOZ, jo, Národní centra organizovaného zločinu, a prostě oni se bojí dneska rozhodovat, prostě tak to dneska je, a z našeho pohledu je to prostě špatné, je potřeba vytvořit akviziční pracoviště nějaké podřízenosti náčelníka generálního štábu, musím říct, že ten na tom pracuje, který by prostě prováděl nějaké nákupy, řekněme do 30 milionů korun, které armáda opravdu potřebuje. Zase on proto nemá lidi, jo? Takže to je prostě další problém. Takže myslím, že před panem Metnarem je zásadní otázka, jak to celé dá dohromady. Je tam zamrzlých 90 miliard akvizic a jestliže ročně bude nárůst ministerstva obrany, rozpočtové kapitoly ministerstva obrany o 10 až 15 miliard, tak on sám a jeho úředníci přiznávají, že to nejsou schopni administrativně v dnešní době zvládnout. Je to Takže binec. Myslím si, že je to zásadní výzva pro něj a já se ho budu ptát na nejbližším výboru pro obranu, jakým způsobem teda chce buď to změnit legislativu, nebo jakých dalších chce přijmout opatření k tomu, aby konečně ty vojáci dostali to, co dostat už dávno měli. A myslím si, že nejhorší situace je u těch radarů MADR a myslím si, že nejhorší situace je v pozemním vojsku. Teď mám otázku zpátky k Afghánistánu. Jste mě připomněl tím, že jste zmínil náčelníka generálního štábu. Pane poslanče, co říkáte na slova pana náčelníka generálního štábu, který prohlásil, že vydal rozkaz, že se musí iniciátoři toho atentátu na ty naše tři nešťastné kluky vyšetřit, dal to rozkaz našim vojákům v Afghánistánu a že chce slyšet, kdo to sestrojil, tu bombu, kdo to inicioval, protože ten atentátník to byl jenom pěšák, který se měl zabít, 17. kluk. A jak se na to díváte? Mně to připadá, abych se, teď se na mě nezlobte, ale mně to připadá směšné, takovéto řeči. Víte, já pana generála Lopatu znám, jo. Byl to můj přímý nadřízený, který v době, kdy jsem ještě sloužil v rezortu, i když samozřejmě na jiné funkci, chtěl bych říct, víte, ta neštěstí a to zklamání nad tím přístupem těch politiků, těch vojáků je obrovské. Jo. Tam prostě zahynuli naši vojáci vinou špatných strategických rozhodnutí. A prostě já vám můžu říct, že jsem byl členem vyšetřovací komise při pádu našeho vrtulníku u obce Tomislavgrad na Balkáně v roce 98, kde opravdu jsme ty vojáky hledali tam v tom poli, pak jsme je nakládali, pak se to vezlo domů. To si nikdo nedokáže představit, ten smutek v té jednotce u těch vojáků, který prostě nejsou schopní tím nic dělat. A já si myslím, že jestliže pan generál Lopata je chvíli na funkci a zúčastňuje se hned takovýchto věcí, takovéhoto masivní ztráty našich vojáků v zahraničí, je pod obrovským tlakem a on se prostě rozhodl vzhledem k tomu, jaká ta jeho povaha je, prostě říci to, co řekl. Já se mu na jednu stranu nedivím, na druhou stranu, pokud něco takového řeknu, měl bych to mít, pokud tam chci spustit nějakou jinou operaci, tak samozřejmě se to asi neříká do médií, ale mělo by se k tomu přijmout nějaké opatření a jenom bych asi řekl to, že armáda to nenechá jenom tak a připravíme se na to, aby se podobné situace nestaly. Ale on to řekl tak, jak to řekl a myslím si, že to nebylo úplně jako v té rovině, které by měly být. K tomu bych ještě dodal, že když slyším vyjádření některých našich generálů, který se vyjadřují k politickým stanoviskům KSČM a SPD, tak by se k ním prostě vyjadřovat neměli. Jo. Prostě jsou to jednou vojáci, jsou apolitičtí, plní rozkazy a nařízení. A pak jenom bych chtěl k tomu říct ještě to, že víte, on pan generál Lopata to má taky velice těžké, protože ty lidi, co on má dneska ve velení armády, to jsou lidi, který v zahraničních operacích většinou nebyli. A jsou to vojenští úředníci a já vím, že pan generál Lopata má záměr zásadní personální změny i ve velení armády a já bych to asi prostě celkově komentoval tímto způsobem. Nebylo to úplně nejšťastnější, myslím si, že se to dalo udělat jinak, ale myslím si, že je na něj obrovský tlak. A víte, on je to výsadkář a on s těma vojáky žije, on to je spíš jako voják než ten úředník, ale nechci se ho zastávat. Prostě já bych to takhle neřekl. Děkuji za upřímnost. Pane plukovníku, zeptám se vás na další takovou věc, která zajímá mě a myslím si, že i nejenom mě, ale i naše posluchače. Prezident Turecka Erdogan disponuje po Spojených státech druhou největší armádou v NATO. Má ohromnou armádu,
Podle údajů, co jsou veřejně dostupné, tak je to dobře vycvičená a dobře vyzbrojená armáda. A on už několikrát použil výhrůžky vůči Evropské unii, že kdyby se rozhodl, že během 3 dnů Evropskou unii jeho armáda obsadí. 2 otázky. Za prvé, jestli to je jenom nadsazené velkohubé prohlášení politika, nebo jestli to je nějaké na základě reálných zkušeností nebo informací. A za druhé, co říkáte tomu, že jeden stát, členský stát NATO, vyhrožuje státům, dalším státům členským NATO? Já bych k tomu řekl jednu věc. Víte, Turecko a s prezidentem Erdoganem se chce stát jakýmsi novým geopolitickým hegemonem a dělá proto všechno. Na jednu stranu koketuje s Ruskem, na jednu stranu je členem NATO, není členem Evropské unie a dlouho jim nebude, protože nesplňuje těch zásad, několik z těch 62 kritérií, jedno je utiskování Kurdů a tak dále. Takže já bych k tomu chtěl říct, že to vyhrožování je nadsazené, tak prostě buď to chce být členem Evropské unie, nebo nechce být členem Evropské unie. Na druhou stranu Evropská unie mu královsky platí za to, že on zadržuje ty 3 miliony ilegálních imigrantů na svém území. Myslím si, že to je politická retorika se snahou prostě upoutat na sebe pozornost a zdůraznit jeho další upevňování té moci, kterou samozřejmě všichni to sledujeme. Takže v podstatě on do roku 2029, pokud se nic nezmění, tak bude hlava státu bez možnosti jakéhokoliv odvolání. A to, že jeden stát vyhrožuje druhým státům, no tak řekněme si na rovinu, že Evropská unie je slabá. Jo, řekněme si na rovinu, že to tak je. Řekněme si na rovinu, že Spojené státy přestávají mít zájem v Evropské unii. Vidíme to na krocích prezidenta Donalda Trumpa, prostě America first. Takže já si myslím, že Evropská unie se snaží ještě nějakým způsobem to dlouhodobě udržet v tom, že jakoby držela ty otěže, ale všichni asi vidíme, že ty otěže už netrží a že dneska vlastně nevědí, jak z toho ven. Já myslím, že zásadním zlomem budou volby do Evropského parlamentu, které budou v příštím roce, kde si myslím, že ta migrace bude dominovat. Jo. A já si myslím, že konec Evropské unie se prostě blíží, jenom se teď neustále, je to takzvaný boj na zdrženou v té vojenské terminologii, jo. Protože oni odsunují Dublin 4, oni odsunují další věci, které s tím souvisí. On nefunguje Dublin jako takový, tak paní Merkelová dělá separátní jednání se Španělskem a separátní jednání s Itálií, aby jako něco se dělo. Na druhou stranu vidíme, že Matteo Salvini prostě řekl, že jak nový italský ministr vnitra, že prostě Itálie už nebude přijímat lidi. Já vím, že jsem teď trochu odbočil od té vaší otázky, ale chtěl bych říct, že Evropská unie je špatný projekt. Evropská unie dávno není tím, čím chtěla být. V Evropské unie se spousta věcí změnila, Evropská unie spousta věcí nezvládla, zejména co se týče ilegální migrace. No a jedním z těch důsledků je i to, že ten Erdogan prostě tímto způsobem vyhrožuje, protože on prostě může tu závoru zvednout a ty 3 miliony lidí sem prostě najednou do té Evropy připluje. Že jo? Takže já si myslím, že on si je silně vědom svou pozicí a prostě začíná jednat z pozice síly. No a říkám znova, že Turecko dlouhodobě armáda ovládá Turecko, to je dlouhodobý, nebo armáda tam je první, tam má dlouhodobě nejvyšší rozpočet, to je dané historicky. A samozřejmě silná armáda, no tak jakou má silnou armádu, takovou si může dovolovat i zahraniční politiku, že jo, samozřejmě silou. Takže to je ta má odpověď na ty vaše 2 otázky. Mě by zajímalo z vojenského hlediska, teď nechme politiku politikou, ale kdyby opravdu došlo k vojenskému vpádu turecké armády do Evropy, jestli by se Evropa, když jsme se teď bavili o tom, že ta evropské vojsko je nic moc, jestli by se vůbec ten Turkům dokázala ubránit? Myslím si, že ne. Myslím si, že by to byla otázka několika týdnů. Myslím si, že z dlouhodobého hlediska nikoli.
Jediná možnost je nějaké kolektivní obrany, ale jak říkám, Evropská unie žádné schopnosti nemá. Ty mají pouze jednotlivé státy, takže jedině pokud Velká Británie s Francií za podpory Spojených států, si myslím, že a Itálie by byly schopny nějakým zásadním způsobem pomoct při tom, že aby Evropa se nějakou dobu ubránila, a myslím si, že za při nasazení sil a prostředků těchto států by toho Evropa byla schopna se ubránit. Tak aspoň, že tak. Pane poslanče, děkuji vám za první hodinu. Dáme si teď 4 hodinky přestávku, abychom si odpočinuli. A po přestávce, vážení posluchači, budete moct volat přímo do vysílání otázky na telefon, známý telefon studia Beta 731 720 756, nebo psát SMSky. A my se budeme s panem plukovníkem Víchem povídat o armádě a politice ještě i od počtvrt na 9. Takže zatím si dáme 4 hodinky přestávku a trochu hudby, abychom odlehčili toto téma. To zpíval nádhernou písničku Jiří Schellinger a já volám pana plukovníka poslance Radovana Vícha. Slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer. Než dáme slovo našim posluchačům, já jenom zopakuju telefonní číslo pro ty, kteří ještě ho nepamatují. 731 720 756. Tak bych měl, pane poslanče, na vás ještě jeden dotaz. Já jsem četl mainstreamu, že KSČM spolu s SPD hodlají iniciovat stažení všech zahraničních misí naší armády. Takhle to tam napsali, myslím, že Novinky. Je to tak, nebo je to jinak? A já jsem o tom, není tomu tak, já jsem o tom mluvil hned na začátku našeho rozhovoru, já jsem tam mluvil déle, tak možná to v tom nějakým způsobem zaniklo, tak. Ale já bych chtěl říct, že my nepolitikaříme na rozdíl od KSČM. Jo? KSČM přišlo první den té tragické události, kdy ty 3 vojáci byli zabiti, s tím, že okamžitě požaduje stažení všech vojáků, kteří jsou na zahraničních operacích mimo rezoluce Rady bezpečnosti OSN. My jsme se k tomu nevyjádřili, protože my jsme řekli při dotazech veřejnoprávních médií, že jsme proti operacím a tak dále, tak jsme řekli, že my se k tomu vyjádříme, až skončí pieta. Ano, ano. A ta pieta, prostě dneska byl pochován poslední voják, a nastal ten čas a to je i právě ten důvod, proč dneska jsme tady na vlnách Svobodného rádia. Já jsem tady to naše stanovisko řekl a teď ho tedy nějakým způsobem zopakuji. SPD nikdy nebyla a priori proti zahraničním operacím jako takovým. Zahraniční operace jsou důležité, ale nemohou být hlavním úkolem nebo dokonce prioritou armády České republiky. Mohou být pouze doplňkem. Z tohoto důvodu my jsme nepodpořili záměr působení sil a prostředků zahraničních operací na roky 2018 až do roku 2020 s výhledem do roku 2021. Vadí nám to, že naše armáda je trvale budovaná jako zahraniční expediční sbor a není budovaná k prvořadému úkolu, což je podle článku 43 Ústavy České republiky obrana území našeho státu. Z tohoto důvodu my jsme tento návrh nepodpořili, je to všeobecně známá věc a bavíme se o tom, že chceme v prvé řadě optimalizovat stávající počet našich vojáků a vůbec celkový počet našich zahraničních operací, jak byly tady vyjmenovány. My jsme toho názoru, že zahraniční operace může být jedna velká a třeba jedna malá, než prostě 10 nějakých operací, ani nevíme pořádně, neumíme ani vyjmenovat, ale až v tom okamžiku, až armáda bude doplněná, bude vyzbrojená, bude vycvičená, tak v tom případě my jsme připraveni podpořit nějakou zahraniční operaci, ale v takovém prostředí, které je bezprostředně bezpečnostním zájmu České republiky. Jo? Takže to je to stanovisko naše. A jinak samozřejmě, pokud dojde na úrovni poslanecké sněmovny k diskuzi o stávajícím, řekněme, mandátu našich vojáků do zahraniční operace,
My se o tom poradíme na předsednictvu našeho poslaneckého klubu a jsme připraveni tuto otázku otevřít. Ale nelze tady říct a priori, že s KSČM, s SPD okamžitě požadují stažení našich vojáků ze zahraničních operací. Takto jsme to nikdy neřekli a já jsem se to teď snažil tady toto naše stanovisko objasnit a myslím si, že to stanovisko je neměnné, nepolitikaříme a je konzistentní a na tomto stanovisku si SPD trvá. A právě proto jsem to zopakoval, aby to takhle jasně zaznělo, protože oni to napsali, že v souladu právě s KSČM, že jste to požadovali. Takže jsem rád, že jste to tady takhle jasně a explicitně vysvětlil. Tak a teď se dostáváme k otázkám vás, našich posluchačů. Dobrý den, budoucnost patří válečným robotům. Není lepší investovat do výroby vojenských dronů? Vyřeší to nedostatek lidí a jsou efektivnější, píše Robert Skladna. Problematika dronů se domnívám, že v naší armádě v současné době je rozvíjená. Předpokládám, že vznikne i nová jednotka, která se tím bude zabývat. Samozřejmě jsou to nové metodiky, nové technické, taktické postupy. Myslím si, že to ovšem nemůže nikdy nahradit tu klasickou lidskou sílu. Bavíme se o nějakých zpravodajských prostředcích, bavíme se o nějakých, řekněme, průzkum bojem nebo nějakých průzkumných prostředcích. Bavíme se třeba o ochraně zelené hranice a podobně. Takže určitě je to jedno z věcí, která by, a myslím si, že armáda na ní pamatuje, která by měla být rozvíjena, jedna ze schopností. Na druhou stranu nemůže to být v žádném případě priorita. Je to pouze doplněk, řekněme, podpory bojové činnosti při získávání zpravodajských informací na taktické úrovni. Takové je moje stanovisko. Pane plukovníku, my jsme byli minulý týden se podívat leteckému muzeu ve Kbelích. Znova opakuji, všem, kdo jsou v blízkosti a dosažitelné, tak to stojí opravdu za to, protože je to nádherné muzeum letecké. A tam jsem viděl sovětský bezpilotní útočný a zpravodajský letoun vyrobený v roce 1952. Takže oni bezpilotní letouny a drony není nic nového. To je jenom jiná technologie. Tady mají 4 motory a vrtule a takovýhle věci. Kdežto tady to bylo letadlo na bázi tryskového pohonu, ale bylo to bezpilotní letadlo, jak útočné, to znamená, že se tam mohla připomnout při nějaká nálož, anebo i vybavit nějakou kamerou na pořizování fotografií. Takže co k tomu byste řekl, že to není nic nového, ty drony? Nic nového, my jsme měli bezpilotní prostředky Sojka, které používala naše armáda ještě v dobách, já nevím, někde v 90. letech. Jinak chtěl bych říct, že samozřejmě to není nic mimořádného. Já si pamatuju na pozorovatele z balónu, na různé vzducholodě a podobně. Prostě to je věc, která dlouhodobě k armádě patří, akorát prostě někdy to jsou bezpilotní prostředky, kdysi to byly balóny, pak to byly bezpilotní prostředky, dneska se používají drony. Je to jenom posun těch technologií, které je samozřejmě součástí vědecko-technické revoluce a celkový digitalizace a prostě moderních postupů a moderních metod a technik. A jsou to i zkušenosti ze zahraničních operací, řekněme si to na rovinu. A samozřejmě lze je využívat. Myslím si, že je to jedna z věcí, kudy by se armáda měla vydat. Určitě to získá i naši podporu, co se týká rozpočtové kapitoly Ministerstva obrany. Ale znovu říkám, je to pouze doplněk. Ta hlavní věc, která je získat schopnosti obrany území našeho státu a k tomu může být i samozřejmě jako doplněk pro průzkumné jednotky a pro pozorovatele při střežení hranic a různých dalších objektů samozřejmě použití těchto dronů. Ano. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, mám dotazy na pana Vícha. Dostalo SPD nějaké odškodnění za zničené billboardy a plakáty v roce 2017 a máte povědomí, zda byly vandalové potrestáni a jak? Pokud mám informace správné, jako člen předsednictva nebo nový člen předsednictva, tak žádné odškodnění jsme nedostali. Ono je to velice složité. V podstatě se jedná svým způsobem o přestupek, není to trestný čin. Takže samozřejmě, pokud mám ty informace správné, tak pokud my jsme podali trestní oznámení na neznámého pachatele, tak to bylo odloženo pro
nedostatek důkazů a tím, že byl spáchán přestupek a ty věci byly odloženy. Nedostali jsme od nikoho nic, jenom ta zkušenost je taková, že dneska, když zvažujeme o pronájmu našich billboardů nebo billboardů od nějakých společností, které nám je nabízejí v rámci předvolební kampaně, tak se snažíme, aby ty billboardy byly tak vysoko, aby se nedalo na ně ze země dosáhnout. Ale nejde to vždycky a všude a je to poměrně složité, máme s tím problém, tušíme, kdo by to mohl provádět. Na druhou stranu, když tam někdo přijde o půlnoci a má kapuci na hlavě, byť tam jsou kamery, tak prostě je velice složitý potom identifikovat toho vlastního viníka. Nevíme vlastně, kdo za ním stál, kdo ho tam poslal, kdo mu zaplatil nějakou korunu třeba, nebo jestli to on dělá z přesvědčení. Takže odpověď je, nedostali jsme žádné finanční odškodnění a snažíme se to nějakým způsobem eliminovat. A další dotaz od naší posluchačky Aleny ze Severní Moravy. Jaký máme názor oba dva na používání pojmu Sudety? Děkuji za odpovědi a přeji SPD hodně úspěchů, píše Alena ze Severní Moravy. Tak pane poslanče, nejdříve vy, jak se díváte na používání názvu Sudety? Já v Sudetech bydlím, nemám s tím obecně problém. Samozřejmě, že je to součást naší historie. Jinak teď se dívám z okna na vilu Konráda Henleina, takže mám k tomu velice úzký vztah. Myslím si, že je to jedna ze jasných součástí naší historie. Myslím si, že je to spjatý s možná nejhorším obdobím naší novorové historie. Moji předci odsaď museli odejít v rámci zabrání Sudet a po konci druhé světové války v rámci Benešových dekretů se zase sem do Sudet vrátili, protože tady byla práce. Takže já nemám s tímto výrazem žádný problém. Naopak mám dneska problém s tím, když se někdo jezdí klanět na sjezdy sudetoněmeckého landsmanšaftu a nějakým si způsobem se snaží zpochybnit Benešovy dekrety. Takže to je můj poměr k názvu Sudety. Já mám na to trošku jiný názor. Název Sudety, já jsem se o tom zajímal, měl jsem o tom pořád, název Sudety se v českých zemích nebo zemích koruny české nepoužíval. Sudety začaly používat až němečtí obyvatelé po vzniku první republiky v roce 1918 a proto já sice Sudety používám, protože to je vžitý název, ale není to správné, protože správné to bylo české pohraničí. A Sudety byl výmysl nebo v podstatě označení tohoto území Němci. Tak to je moje vyjádření pro paní Alenu. To je vaše definice, já myslím, že jste to řekl velice přesně. Já zase, když mi někdo řekne české pohraničí, tak v tom nevidím ty Sudety, takže, ale jsem chytřejší, no, tak máte pravdu. Já jsem se na to koukal, protože jsem o tom dělal pořad a já, když dělám pořady o takových tematických pořadu, tak si hledám veškeré možné informace, dá to hodně práce samozřejmě, ale já to mám takhle. Jinak prosím vás, oni jsou tak vžité, ten název Sudety, že i třeba za první republiky, když vznikly velké problémy, oni tam vznikly problémy s těmi sudeckými Němci, s některými, tak oni už chtěli odtrhnout hned po říjnu, 28. říjnu 1918 chtěli vytvořit svůj vlastní stát. A jenom ještě pro informaci, když bylo po Mnichově nucený vyhnání Čechů z pohraničí, chcete-li ze Sudet, tak odešlo tehdy přes 10 000 loajálních Němců, německých hovořících nebo etnických Němců žijících v Československu, kteří nesouhlasili s nacistickou ideologií, nesouhlasili s Konrádem Henleinem ani s jeho Süddeutschpartei a odešli. Bohužel většina z těch 10 000 Němců, kteří byli loajální k naší republice, tak o půl roku později, po 15. březnu 1939, pokud neutekli dál, tak byli pochytáni a posláni většinou do koncentračních táborů a přežili jich velice málo. To je jenom tak na doplnění.
že ne všichni Němci byli Henleinovci. Takhle. Tak tady máme telefon, tak já vemu teď telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, já vás srdečně zdravím. Dobrý večer. Ale mám dojem, že nám opět do toho někdo zasahuje a že nám to někdo ruší. Možná, že už se dostal od některých jiných našich posluchačů zprávu, ale zase to je trhaný, zase to je hrozný. Víte, to je, nikdo nám nepřeje zkrátka, nikdo nám nepřeje. Já vám řeknu asi takhle, my to tady sledujeme, máme tady ukazatel, od nás to jde dneska v pořádku, takže to musí být někdo, kdo se na to soustředuje, aby to padalo. Asi nám to někdo ruší, asi jo, nikdo nám nepřeje. No. Od nás tady... Od nás tady ty ukazatele, které mám tady na monitoru, ano, tak jak mi to vypadne ano, tady odsud, třeba díky ano, internetu, tak se mi to objeví, ale tady to je nepřerušovaná čára, to ano, znamená, je to tady odsud, to ano, je dobře. Nezlobte se, že jsem vyrušil, ale tak třeba se ozvou někteří jiní, možná já nevím. Už nebo to je taky třeba někde na lince tady mezi Moravou a mezi vámi. No. A právě z Moravy se nám už ozval pan Leoš Budský od Brna, takže možná tam to někde bude. Nikdo jiný se zatím neozval. Já volám z Prostějova a je to zkrátka asi u nás tady mezi Moravou to bude. Asi. Je to hrozný. Zatím, díky moc. Ty máte za co. Děkujem, naschledanou. Protože kdyby to bylo i jinde, tak by nám to lidi dali vědět a zatím kromě Moravy se nic neděje. Tak to teď v tu SMS-ku. Dobrý den, Evropa je ve válce, ale ta se vede nevojenskými prostředky. Koupení politici, mediální propaganda, vymývání mozku. K čemu nám je potom klasická armáda? Ptá se Jiří. Tak samozřejmě armádu potřebujeme, já myslím, že o tom není pochyb. To, co se děje na úrovni Evropské unie, je prostě pro nás nepřijatelné, zejména co se týče politiky nezvládnutí ilegální migrace. Jo. A pokud vidíme, že ta Evropská unie to není schopná zvládnout, tak prostě musíme vytvářet vlastní schopnosti obrany našeho státu. Já prostě jsem přesvědčený o tom, že armádu potřebujeme. Historicky jsme ji vždycky měli, bohužel vinou politiků si tady ta armáda nikdy pořádně nevystřelila. Ale na druhou stranu, když jsme v tom roce 1938, tak prezident Beneš se musel rozhodnout buď to, že bude velký prkrve pro lidi a že tu armádu prohrajeme, anebo že prostě postoupí ty naše Sudety. A víme o tom, že proběhla první, druhá mobilizace a že prostě ta armáda použitá nebyla. Ale já si myslím, že dneska mnohem více má armáda na významu jako takovém. Podívejme se na to, jakým způsobem funguje dneska NATO. Já si furt dávám otazník, jestli ještě tato organizace funguje. Já si myslím, že na ně nelze spoléhat. Já si myslím, že oni by nám měli pomoct, ale podívejme se skutečně na to, jakým způsobem, kdo vlastně v tom NATO dneska je a jaké jsou ty armády, kolik vynakládají ty armády finančních prostředků na kolektivní obranu a na svoji vlastní obranu, a proto jsem přesvědčen o tom, že armáda naše má své místo. Bohužel je dlouhodobě zanedbávaná, opomíjená. Ty politici, kteří o ní rozhodovali dlouhodobě, tak na ní svým způsobem kašlali. Já se omlouvám za ten výraz, nic slušnější o mě nenapadá. Protože prostě měli jiné priority a byli jsme v NATO a prostě nějakým způsobem ta armáda, ty vojáci vždycky sklapli podpatky a nějakým způsobem se to prostě dalo dohromady. Neustále se řezalo, neustále se snižovaly posádky, neustále se snižovaly lidi, počty výzbroje. Ty nejlepší už ty armády odešly, jako řekněme si to na rovinu, a dneska horko těžko se dostávají takoví ti lidé, kteří nám prošli nějakýma zkušenostma, který mají jazykové schopnosti, prošli nám nějakou mírovou operací, tak se dostávají na určitý funkce. Ale znova zdůrazňuji, že armáda má své opodstatnění a já, pokud budu za SPD ve výboru pro obranu, tak udělám všechno pro to, aby dostávala dost finančních prostředků a ty byly ale taky smysluplně utraceny a sloužily pro výzbroj, techniku a materiál, který bude v prvé řadě sloužit k obraně území našeho státu a nikoli, aby jako armáda se profilovala jako zahraniční expediční sbor. To je moje stanovisko k této věci.
Já se k tomu ještě vyjádřím, ale teď mi přišel další zpráva z Hodonína, že stream pro mobilní telefony jede v naprosto v pořádku, jede bez výpadků, za celou dobu to nevypadlo ani jednou. Děkuju Lubomíru Ajmutovi, našemu spolupracovníku z Hodonína. Tak já bych se ještě chtěl zeptat, pane plukovníku, vás, Severoatlantická aliance se deklarovala jako obranný pakt. Pak se stalo, že proti sobě do sebe pustili kvůli Kypru dvě země, členské země aliance NATO, Turecko a Řecko. Probíhaly tam docela vážné boje a nakonec se ten ostrov rozdělil. NATO, které má v prvním článku, že veškeré konflikty se v první řadě bude snažit řešit diplomatickou cestou, naprosto vůbec nezasáhlo. Ptám se vás tudíž, máte informaci, já ji nemám, ale vy jste odborník, že by od svého vzniku, myslím, že to bylo v 48. roce, NATO bylo v situaci, že by zasáhlo na obranu některého ze svých členských států? Na to vzniklo v roce 1949, ale to nemá vliv na toto, na tu moji odpověď. Já o tom nevím, že by vzniklo. Samozřejmě, co se týká otázky Turecka a Řecka, tak víme, že Kypr je dlouhodobě rozdělen, víme, že to je ohnisko sváru, se skřípněním zubů se tam snaží nějakým způsobem spolu žít. My, co máme zásadní výhrady, a to je ta naše v podstatě kritika toho NATO, teď ono vlastně vzniklo ke kolektivní obraně. Ano. A dneska prostě my jsme tvrdí kritici té agresivní politiky, kterou provádí. A to si myslím, že je prostě zásadní problém všech členů aliance. Taky se podívejme, jakým způsobem se v alianci hlasuje o jednotlivém přístupu k jednotlivým státům nebo k jednotlivým problémům. Chtěl bych říct, že třeba problematika Afghánistánu byla schválena jako boj proti terorismu na základě reakce na útoku na Světové obchodní centrum. V té euforii se tam k tomu samozřejmě přihlásili všechny státy, ale vidíme, že dneska prostě po 17 letech jsme v bodě nula. To znamená, je to o tom, že dneska se bojí kdokoliv hlasovat proti jakémukoliv rozhodnutí, aby drželi na to vlastně pohromadě, protože kdyby třeba se zjistilo, že se začne spochybňovat jeden takovýhle to krok, tak se začne spochybňovat mnohem více věcí. Bavíme se o otázce Turecka, bavíme se o otázce Řecka, bavíme se o tom, o odchodu Velké Británie, to bude velký problém, to řekněme si na rovinu, protože jestliže je to země, která vlastní jaderné zbraně, a je to s jedním velkým přispěvovatelem do NATO, tak samozřejmě se musí hledat nějaké cesty, tak aby ona v rámci odchodu z Evropské unie byly nějaké ty posílené, nějaké ty vazby v rámci NATO. A to se ještě nebavíme o tom, že končí nějaký větší zájem Spojených států se angažovat v celkové otázce NATO v této politice, co se týká zejména financování, že jo, protože žádají po ostatních státech, aby navýšili. Takže já se domnívám, že NATO ztratilo ten svůj původní charakter té kolektivní obrany a bohužel prostě směřuje k nějaké agresivní politice a to jsou ty naše výhrady k tomu, k té Severoatlantické alianci. Já bych možná ještě jenom doplnil pro některé posluchače, jaký je postoj SPD k Severoatlantické alianci. My chápeme naše členství v Severoatlantické alianci jako v podstatě nezbytnou nutnost jenom z toho důvodu, že není žádný jiná alternativa kolektivní obrany. A protože naše armáda je na tom tak, jak na tom je, tak prostě my samozřejmě trpíme to členství v NATO. Domníváme se, že o tom, jestli se trváme v NATO, by měli rozhodnout voliči formou referenda. Nicméně dneska v současné době, pokud by to referendum proběhlo, tak jako nemá alternativu. Pokud bychom udělali referendum, tak jako není s kým jít do takzvaného holportu v rámci jiné možnosti. Proto my třeba trváme na té prohlubování té zahraniční politiky se státy Vyšegrádské čtyřky nebo V4+,
A pokud by se jednalo o referendum o vystoupení z NATO, tak by to muselo být v době, kdy naše armáda do ní bude přezbrojená, bude do ní se dávat mnohem více prostředků a bavíme se o otázce, řekněme třeba za 10 let, jo, protože v současné době to prostě nelze. Jo, nebo hazardovali bychom se životy našich občanů, protože sami prostě v nějaké kruhové obraně s pátou kolonou, jo, říkám, jsme schopni obránit území jednoho kraje po dobu několika týdnů a prostě takovýto hazard my si nemůžeme dovolit. Takže vy jste v podstatě odpověděl i na otázku Vladimíra Jiráska z Pardubic, který se ptal, jestli jste pro vystoupení z Evropské unie a z NATO, ano či ne. Tak o NATO jste hovořil. Já bych jenom k tomu dodal, pane plukovníku, že já na rozdíl od SPD, to je jediná výhrada jeho programu, jsem pro vystoupení z NATO, protože já totiž nevím, kdo by nás chtěl napadnout. Podle vojenských analytiků Ruská federace nemá dostatek kapacit vojenských na to, aby mohlo pomýšlet na nějakou expanzivní válku, a veškerý svý úsilí soustředí na obranu a nevím, kdo z okolních států by nás mohl napadnout. Notabene, bychom pravděpodobně, kdyby se to i stalo, tak bychom pravděpodobně dopadli jako Turecko, že by na to dělalo mrtvýho brouka. Takže já nevidím žádného nepřítele a nevidím, proč bychom tedy měli být součástí NATO a radši bych, a s tím s vámi naprosto souhlasím, radši bych prostředky, které se, a má to být nějak 300 miliard, posílají do NATO, tak ty bych radši investoval do obnovy naší české armády. S tím samozřejmě lze jenom souhlasit. Víte, teď vám řeknu svůj soukromý názor. Jestliže byla zrušena Varšavská smlouva, tak mělo být asi zrušeno i NATO. Jo? Ale to je můj soukromý názor a jinak platí to, co jsem řekl před několika minutama. Jasný, já mám ten názor taky, už nehledě na to, že když prezident Václav Havel prohlašoval, že Varšavská smlouva ztratila význam, že by se měla rozpustit, tak jedním dechem řekl a tím pádem ztratil význam i NATO a mělo by se rozpustit. No a podívejte se, aniž by se nás kdokoliv ptal v referendu, tak jsme vstoupili do NATO a hned za pár dnů po našem vstupu do NATO jsme americkým bombardérům povolili přelet na zrůdném bombardování Jugoslávie, o kterém pan prezident Václav Havel najednou prohlásil, že to je humanitární bombardování. Tomu nelze dodat než to, že vidíme, jaká je situace Rakouska, vidíme, jaká je situace Švýcarska, podívejme se na státy, jako je Švédsko, nejsou součástí Severoatlantické aliance, podobně Irsko, a velice se angažují v operacích na podporu míru nebo v mírových operacích a vidíme, že to u nich také funguje a přitom vydávají velké prostředky na svoji vlastní obranu, ale samozřejmě mají i vytvořený koncept různých národních gard nebo záloh nebo dobrovolných záloh a tak dále. Takže prostě to je to, co u nás chybí, ano, ale myslím si, že to je jenom jako na doplnění. Tak jenom tady nám poslal ze Severní Moravy pan Milan, že vysílání je dnes bez problému perfektní i na Moravě. Takže tam okolo toho části té Moravy to asi bude něco místního, protože nikde jinde si nám posluchači nestěžují. Teď další dotaz. Poslouchám v Pardubicích a masivní rušení, zejména v prvním části pořadu, potvrzují. Vysílání tvořilo smyčky a o nákupu zbraní Turecka od Ruska jsem slyšel asi 4x. Jiné mi zřejmě uteklo. S pozdravem Mirka Pardubice. Tak vidíte, ono to je místní. Tak další SMSka. A opět zase o tom, že to bylo trhané někde. Takže říkám, je to místní a je to tam, kde vám to padá, prosím vás, přilaďte si na mobilní telefony, tam, jak jste slyšeli, tak tam to jde bez problému, ale já tady nevidím žádnou závadu. Takže se vrátím k dalším dotazům. Dobrý večer. Pane poslanče, jak se staví SPD k tomu, že naši vojáci, kteří byli ve válce v zálivu, si stěžují, že nejsou dostatečně zabezpečeni?
Ptá se posluchač Jiří. Teď jsem vás neslyšel, nejsou dostatečně... Zabezpečení hmotně. No tak samozřejmě to je problém Amerika odboru pro válečné veterány. My se o to samozřejmě dlouhodobě zajímáme. A myslím si, že to jejich ocenění nebylo adekvátní už v tehdejší době. Oni se vrátili, nebyly jim poskytnuty adekvátní místa, byly takzvané persony non graty, přitom měli obrovské zkušenosti. Je potřeba, podle mě to jsou velcí hrdinové, no. Protože když si vezmeme, s jakou výstrojí tam jeli, to byla prostě výzbroj, která měla, nebo výstroj Československá lidová armáda, jo. Ty UAZy, ty V3Sky, ty uniformy, které nebyly odlehčené, které možná v nich byla větší teplo, než kdyby na sobě neměli nic. Víte, pro mě to byly velký hrdinové a myslím si, že jsme se k ním celkově nezachovali tak, jak bychom měli. My dlouhodobě prosazujeme to, aby objekty, které dneska vlastní vojenská, lázeňská, rekreační zařízení, byly částečně uvolněny pro novodobé vojenské veterány. Myslím si, že by měli dostat i podporu při hledání nového zaměstnání. Dneska sice existuje zákon číslo 170 o vojenských veteránech, ale myslím si, že je co zlepšovat. A z mého úhlu pohledu péče o veterány historicky vždycky byla a myslím si, že by měla být i lepší. Prostě máme dneska už 14 000 novodobých veteránů a byť ten náš přístup k těm zahraničním operacím je takový, jaký jsem říkal, tak si myslím, že to jsou lidé, kteří nasazují prostě svůj život, plní rozkazy, plní služební povinnosti a je to velice, velice náročné po všech stránkách i psychicky. Ty vojáci se vrací po půl roce z pravidla. Někdy mají vybydlené byty, prázdné byty, prostě řeší spoustu rodinných věcí, rodinných problémů, mezi tím se jim třeba narodilo dítě nebo někdo umřel. Já si myslím, že ta péče o novodobé vojenské veterány i o ty vojáky, i o ty veterány z Perského zálivu by měla být z úrovně ministerstva obrany větší a lepší. Tak já bych prosil posluchače, který nevydržel, aby zavolal znova, teď už ho budu moci vzít, protože když náš host hovoří, tak samozřejmě nemůžeme přerušovat. Takže jestli byste se chtěl zavolat, teď je právě pro to místo. A než se posluchač odhodlá, nebo než znova to vytočí, protože naše vysílání má zpoždění 27 vteřin, to je každé vysílání, včetně televizního a i frekvenčních rádií, to je všude, tak vždycky slyšíte až něco, co už tady dávno proběhlo. Takže pokud chcete zavolat, můžete zavolat teď. A jestli tomu tak nebude, tak tady mám další dotaz od posluchače Petra, který se ptá, jestli nevíte, jaké podmínky jsou nyní nastaveny pro uchazeče do profesionální armády, a to pro muže a pro ženy, a zdali se to liší pro muže i pro ženy, ty zájemci, ty podmínky. Podrobné informace, pokud se nepletu, jsou na www.army.cz, to jsou stránky ministerstva obrany. Tam to má určité podsekce typu přidejte se k nám a podobně a tam jsou ty veškeré podmínky popsány. Obecně jedná se o poměrně náročný psychotest a složení zkoušek z tělesné přípravy. Pak jsou tam ještě další věci, ale chtěl bych říct, že ty podmínky jsou dneska takový, že 9 z 10 uchazečů neuspěje a je to zejména ze zdravotních důvodů, takže se snižují nějaké zdravotní požadavky. Protože opravdu, já nevím, dřív platfus nebo brýle nebyl problém, dneska se tyto zdravotní požadavky snížily, nicméně chtěl bych říct a opakovat, že armáda má obrovský zájem o nový lidi, ale na druhou stranu projít všemi těmi zdravotními testy a psychotesty a tělecvikem je problém a 9 z 10 uchazečů prostě těmito testy neprojde. Teď se nás na základě této vaší odpovědi nebo té dotazu toho ozvala další posluchačka Petra, všechno nejlepších svátku, mimochodem, která se ptá, jestli víte o tom, zdali jsou příslušníci, tedy ženy příslušnice naší armády na misích a jak si tam vedou a kde jsou, jestli máte to povědomí. Já jsem přesvědčen o tom, že ženy do armády patří. Jsem přesvědčený i o tom, že jsou na našich zahraničních misích
A myslím si, že plní stejné úkoly jako naši vojáci. Samozřejmě, že zřejmě bude odbornostech, řekněme spojař, nějaká administrativa a podobně, nicméně to nic nesnižuje jejich řekl bych, tak nějak jako vojenskou odbornost. Samozřejmě se tam řeší odděleně jejich ubytování, mají tam svoje zázemí, mají tam svoje separé hygienické zařízení a tak dále, má to určitá specifika. Nicméně jsem přesvědčený o tom, že je tam máme, myslím si, že je to i takové koření toho, co ta armáda potřebuje, aby ty chlapci nebo ty vojáci, kteří přijdou z té patroly nebo prostě splnění toho úkolu, tak večer si zašli třeba i na té základně s nima někde vypít kávu nebo podobně. Takže jsou tam, jsou stejně ohodnoceni jako naši vojáci, patří tam, je tam jejich místo a samozřejmě jde jenom o to, aby prošli těma různýma výběrovýma řízeníma a byli u té jednotky, která je připravována pro to, aby do toho zahraničí odjela. Potom, myslím, nic nebrání tomu, aby pokud budou na to správné vojenské odbornosti odjela, nebo posluchačka Petra, jestli má o to zájem, konkrétně časem odjela s nima prostě nějaké zahraniční operace, ale samozřejmě primárně je potřeba nejdřív mít určité schopnosti, určité dovednosti, které je potřeba získat v tom základním výcviku a výcviku jednotky u nás a potom jako tím doplňkem je v rámci té služební kariéry nebo může být právě to zahraniční operace. Jinak jestli chce jít do armády jenom proto, aby jela do zahraniční operace, tak myslím si, že takhle to prostě nefunguje. Já bych se zeptal ještě, jak je to teď, pane poslanče, s tím, když ti vojáci, oni mohou být snad na dvou misích, víc ne, že? Nebo to je jinak? Ne, není tomu tak. Jako, jestli jste si teď všímal těch úmrtí těch vojáků, tak ten štábní praporčík Marcin byl na páté zahraniční operaci a vím, že v armádě není výjimka, že byl někdo na osmé. A dokonce mi někdo říkal, že je tam nějaký lokální extrém a ten byl na 10. Jo. A to je přesně to, co my jsme říkali, že prostě to není přínos pro armádu České republiky. Jo. Jestliže někdo jede poprvé na zahraniční operaci, získává zkušenosti super a má veškeré předpoklady pro to, aby jel třeba po druhé na vyšší funkci a předával ty zkušenosti svým podřízeným. Ale jakmile někdo jede po páté, po šesté, po sedmé, jo, tak ztrácí určitým způsobem zábrany a není to přínos pro armádu a není to přínos ani pro něj, pokud pominu ten finanční. Jo. My prostě potřebujeme, aby nám po případě, jestliže teda se bavíme o tom doplňku zahraniční operace. Nám zahraničníma operacema pokud možno prošli všichni vojáci a nejlépe jednou nebo dvakrát. Mm-hmm. Ale není prostě přínosem pro armádu, pro rozvoj schopnosti. To se dostáváme do kariérního řádu, to se dostáváme do rotací lidí na funkcích, to se dostáváme do prostě takového nějakého minimální výstupa hodnosti, maximální výstupa hodnosti, odbornosti a tak dále a tak dále. Takže teď tady máme telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Ještě jednou dobrý večer. Já bych chtěl potvrdit, že naprosto zkouší všechno v pořádku a že už to není rušený, tak abyste věděli, že tady všechno posloucháme dobře. Ale chtěl bych vás, pane kapale, poprosit, kdybyste byl tak moc laskav a předložil znovu panu poslanci tu otázku, proti komu naše armáda by vlastně měla být připravena, kdybychom z NATO vystoupili. Já plně souhlasím s vámi, co jste říkal, ale tak nějak mi otvírá pan poslanec oči, že přeci jenom asi zřejmě tam nebudou mít vyjasněný názor, nebo respektive mají vyjasněný názor o tom, že teda na to je třeba setrvat a že je třeba dělat ty žoldnéře nadále tak, jak to je doposud. A já myslím, že sdílím ten samý název a ty samý výrazy, který používáte vy, já sama plně souhlasím. Děkuji za odpověď. Takže, pane poslanče, slyšel jste ještě jednou, proti komu, teda kdo by nás mohl ohrožovat? Tak slyším tam nějaký zpětný zvuk, ale já myslím, že jsem, ano, máte pravdu, jako já jsem, nevím, na to máme jako vyjasněný názor, já si myslím, že občané našeho státu by měli mít právo rozhodnout o tom, jestli setrvat nebo nesetrvat v Severoatlantické alianci. O tom prostě není pochyb. Teď je otázka,
jaké finanční prostředky by musely být určovány pro armádu a ta armáda je musí být taky schopna pojmout. Jo. Jako, já nevím, jestli jsme se slyšeli od začátku, teď to není nějaká obhajoba toho, abychom z NATO nevystupovali. Ale řeknu vám ty argumenty, které my skládáme k tomu všemu, a to je to, že armáda dneska, když bude mít roční nárůst 10-15 miliard korun ročně, tak už ministerští úředníci avizovali, že nejsou schopní ty akvizice zvládnout. Jo. A je zasekaných 90 miliard akvizic. Armáda je doplněná na asi 75%. Je potřeba mít nové jednotky. Jestliže se rozhodne třeba o nákupu kanónu ráže NATO, a teď se teda bavíme o tom, že to je taky v tom akvizičním programu, to znamená ze 152 mm na 155 mm, tak my máme munice do Aleluja, protože dělostřelecký, protože jsme plnili nějaký úkol. Ta munice se buď to musí vystřílet, nebo se musí delaborovat, a nebo se musí někomu prodat a z toho se pak platí daň z prodeje. Jako není to jednoduché. My, ale já nebudu složitě odpovídat, já se budu snažit domluvit nebo odpovědět stručně. Jasně. Ano, měli by mít právo naši lidé rozhodnout ve referendu o tom, jestli chceme nebo nechceme se trvat v NATO. Naprosto s vámi souhlasím, já to prosazuji už od našeho vstupu do NATO, protože jestliže jsme hlasovali v referendu o vstupu do Evropské unie, já jsem hlasoval proti, tak bychom měli hlasovat i o vstupu do NATO a nás, občanů, se na to vůbec nikdo neptal. Ale teď jenom další otázka, jestli, pane plukovníku, jste si uvědomil, že dnes večer na zahraničním webu je zpráva, že ruské velvyslanectví si připomnělo z té výročí krvavé americké intervence, píše Jana Sorlové. Ano, před 100 lety, v roce 1918, se vylodili americká vojska v Rusku v probíhající občanské válce. A bylo to opravdu krvavé. Já jsem o tom četl. Ano, já jsem to dneska zaregistroval, mohu to potvrdit, nevím, co. Takže já odpovídám, ano, četl jsem to. Tak, výborně. Další otázka. Dobrý večer, pane plukovníku. Myslíte si, že naše armáda ještě někdy bude schopná naši zem bránit? Vždyť od dob husitů se tomu tak nestalo na našem území, píše posluchač Martin. My v hnutí SPD uděláme všechno pro to, aby to tak bylo. Já bych chtěl jenom říct, že to jsou úkoly nikoli na jeden, na dva, ani na tři roky. To jsou úkoly někde na nějakých 8-10 let. Prostě ta armáda tím, jak trvale klesal o ní zájem a tím, jak trvale byly degradovány její schopnosti od roku 1993, nejde skokově navýšit tak, že jim dáte prostě najednou 2% HDP. Jo. To znamená místo 55 miliard, 110 miliard. Prostě to nelze. Ta armáda nemá schopnosti ty akvizice přijmout. Ta armáda nemá lidi, nemá útvary, nemá techniku a to je to, co my vidíme jako největší a zásadní problém. Ale abych odpověděl, ano, uděláme všechno pro to, aby naše armáda měla v co nejkratším možném termínu schopnosti bránit naše vlastní území a suverenitu občanů našeho státu s tím, že samozřejmě to je velice složitá věc, je to běh na dlouhou trať a chtěl bych říct, že je to důsledek všech vlád od roku 1993. A tady mám další SMSku, která se netýká armádních záležitostí, ale týká se SPD od naší posluchačky Pavly, která se ptá, dobrý večer, pane poslanče, jak tipujete, že dopadnou senátní volby, protože vím, že kandidujete ve všech dvou obvodech, a jak dopadnou komunální volby z pozice SPD? Zkusíte si to tipnout? Zkusím si to tipnout, protože samozřejmě jaké průzkumy jsme si dělali. Chtěl bych říct, že jakýkoliv úspěch v komunálních volbách nad 5% je úspěch. My kandidujeme ve 209 městech a obcích. Když si to vemete, že je 6200 měst a obcí, tak to třeba vypadá, že je to málo kandidátek. Na druhou stranu, kandidujeme ve všech krajských městech, kandidujeme ve všech statutárních městech,
kandidujeme téměř ve všech bývalých okresních městech. Já si dovolím odhadnout to, že co se týká českých zemí, když to takhle řeknu, tak budeme mít výsledek někde mezi 7-10%. Co se týká Moravy, bude výsledek nad 10%. Co se týká Prahy, bude úspěch dostat se na nějakých 6-7%, to bych považoval za velký úspěch. Co se týká senátních voleb, budeme rádi za jakéhokoliv senátora, nicméně domnívám se, že máme reálnou šanci, aby u nás tak 5-6 kandidátů do senátu prošlo do druhého kola. A v tom druhém kole samozřejmě tam už záleží na více věcech, ale jsem přesvědčen o tom, že nějaké senátory my budeme, a jestli to bude jeden, nebo dva, nebo tři, anebo všech pět, tak já to budu považovat za obrovský úspěch, ale myslím si, že to nejsou přehnané odhady ani přehnané ambice. Záleží na spoustě věcí, kolik lidí přijde k volbám, a ještě do té doby určitě zažijeme nějaké politické kotrmelce. A útoky samozřejmě. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, je to poslední telefonát, protože už se nám čas naplňuje. Dobrý večer, pánové. Posluchač Pavel, České Budějovice. Je to nějaký čas, četl jsem na iDNESu zprávy, že ve Španělsku se nalezl sklad, kdy si muslimové začali schraňovat zbraně. Okamžitě se zpráva během 3 dnů byla smazána. To samý jsem zjistil, že byla zpráva, že nějaký z Ukrajiny, že se pašují zbraně do Evropy. A tak si říkám, všude se likvidují armády a těch přistěhovalců nebo muslimů, ty strašně zbrojí. A já se chci zeptat jen tak jako úvahu, jak vidíte tohleto jako hrozbu. Jo, děkuju moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Myslím si, že jsme o tom mluvili, že Evropa je ve válce, je to skutečně to hrozba. Jo. Tady se nás furt někdo snaží ukonejšit, že tady žádný džihadisté ani radikální islamisté nejsou. Není tomu pravda. Samozřejmě pokud se objeví nějaký článek na iDNESu, tak je to, podívejme se na to, kdo ta média vlastní, to jsou prostě proevropské strany, nebo řekněme lídři těch, nebo v zákulisí, nebo jak bych to řekl, ti majitelé, pan Bakala a spol, a kdo ví, co ještě platí Sorosova nadace a tak dále. Samozřejmě bavíme se o Hospodářských novinách, Lidových novinách, DVTV, ale i o iDNESu. Já jsem přesvědčen o tom, že opravdu Evropa je ve válce. Myslím si, že záměrně je to zlehčováno a bychom jako zůstali v klidu, ale myslím si, že dlouhodobě to stejně budou muset přiznat. Jo. Prostě ten Dublin, který se blíží se spousta jiných věcí, a to, co byla ta kulminace té ilegální imigrace v roce 2015, se prostě přelila do trvalého, jako řekněme si to na rovinu. A dneska to všechno proudí přes Španělsko, v Maďarsku je plot, Itálie je dál nebere, a teď prostě ta bublina někde musí prasknout. A teď je otázka kdy a kde, ale myslím si, že to nebude dlouho trvat, a politici Evropské unie budou muset velice rychle přiznat to, že je to politický debakl, a o konci Evropské unie a o zásadní změně politiky Evropské unie rozhodnou volby do Evropského parlamentu v příštím roce. Já bych jenom na závěr dodal ještě jednu věc. Ano, já jsem to také zaregistroval, že se ti muslimští přistěhovalci, nebo já tomu říkám, že to jsou útočníci, takže se ozbrojují. Četl jsem dokonce, že policie někde ve Švédsku vybrala nějakou mešitu, která byla nacpaná zbraněmi, a právě proto je naprosto tragický postoj Evropské komise, která snad chce, aby nás ti muslimové tady převálcovali, protože chce neustále tu Evropu odzbrojit, a já myslím, že se nesmíme nechat. S tím nelze než souhlasit. Takže, pane poslanče, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Děkuji za vysvětlení i za postoj SPD k úmrtí těch našich 3 vojáků, a do další práce vám přeju hodně úspěchu, a vůbec užijte si do toho ještě těch zbývajících parlamentních prázdnin. I když myslím, že máte před 22. srpna, zítra, ne, 22. srpna, že máte mimořádné zasedání,
takže hold budete muset asi do práce i o tam budeme o těch svalovat, budeme svalovat důchody, ano, takže ano. My samozřejmě chceme podpořit ten senátní návrh, uvidíme, chceme přidat důchodcům maximálně těch 918 korun, uvidíme, jak tam dopadneme, protože tam budou různé boje, jsou tam různé názory. Nicméně dovolte, abych poděkoval posluchačům Svobodného rádia. Chtěl bych se omluvit posluchačům na Prostějovsku, jestli nás neslyšeli úplně, třeba si nás zapnou někdy jindy, a příjemný zbytek dnešního letního večera. Ano, si to můžou pustit zítra v archivu, protože už zítra to je v archivu, každý pořad je druhý den už v archivu, kde ty výpadky samozřejmě nejsou. Takže přeji krásnou dobrou noc, pane poslanče, a hodně úspěchů v práci. A vám, vážení posluchači, přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. A potom také dobrou horkou letní noc.